Nová sezóna ve Fortniteu je tady, my se jdeme podívat na to, jak to vypadá. Ok, nějaká nová mapa. Já už jsem tady ten trailer někde viděl, kousek. Ne celý. Ale bude tady na YouTube, když tak. Mohl teda ještě zvednout hlasitost, abyste něco slyšeli. Vlastně to je prostě cinematic trailer. Nějaký nový stvoření. Nějaký parkour nebo co to bylo, nějaký akrobatičnost. OK. Samuraj velký jako hora. A máme tu 2v2 boj. OK, teď ještě by mělo, tak ne? To je asi všechno, nic, asi už tu žádný, jako je víc trailerů, ale já si tu nechám jenom Titan, když tak si můžete podívat na YouTube. U Fortniteu tak tam určitě budete mít ty trailery, ale nebudu to zdržovat, protože nejdelší čas teď bude zkoumání Battle Passů. Teď tu nemáme Battle Pass, ale jenom Passes. A tady máme normální Battle Royale Battle Pass, Music Pass, Lego Pass. No a to je teď všechno, ještě by tam mělo být OG Pass a asi to je všechno. Já si každopádně nebudu kupovat Fortnite kur, protože nevím, asi Music Pass a Lego Pass úplně nepotřebuju. Jako 320 korun je dobrých, ale teď si můžu koupit tady ten normální Battle Pass za 0 korun, protože mám V-Bucksy na to. Takže to taky rovnou uděláme, jasně 1000 V-Bucksů. Kupujeme si ho, projdeme si ho potom. Hned na začátek tu máme nějakou kočku zahalenou v nějakým dobrým oblečením, to je pěkný. Tak a teď to budeme procházet co nejrychleji, protože tohle vždycky zabírá vždycky hodně času. Máme tu krumpáči jako jeho drápy. OK, to není zas tak špatný. Vrep, který taky ujde. Líbí se mi tady ta kočka, jak tam je. Backblink, kde tady má mlíka, to je dobrý. A jo, to je takový backblink, který se bude hodit k více skinům. Potom tu máme jeho emote, kde... tak to je zajímavý emote. Asi úplně k tomu nemám co říct. Potom tu máme jeho glider, který... je to takový basic glider. Nic special tady není. Druhý styl takový černý tady glider a ještě tu máme trailu jeho. Ještě jsem tady zapomněl na backblink černý. OK, tady ten styl se mi líbí víc než ten předtím. Pak tu máme nějakou Jade, ta vypadá docela zajímavě. Aby nebyla zima ty krásu, když má jenom sukinku. Nohy nic a tady prostě na vršku má tolik tunu oblečení chudák. Emote, kde hraje na kytaru a okolo ní jsou nějaký blobíci nebo co to je. Hey glider, který je hustý, jako tři ryby. Mě by zajímalo, jestli na tom bude stát, asi tady na tom bude stát, jako nevidím tu nic, kdyby se chytila. Možná za tady ty vousky. Potom traila, kde jsou zase ty blobíci, jasně. Backblink, takový malinký, takový dobrý, jo, určitě se taky bude hodit k více skinům. Takovýhle malý backblinky mám rád. Druhý styl, který je za mě jako hodně zajímavější s tou helmou, ty krásu, ještě s tou aurou, ty vole, to je dobrý. Potom její pickaxy, zase dvě ručky, jako na dvě ruce pickaxy, dvojručky, takhle. Potom tu máme zase styl na glider, který, OK, tohle je hezčí, to je hezčí než to předtím. Backblink, který taky jiný styl, ale furt stejný. Potom tu máme Kinda, OK, to je takový basic skin, jako upřímně žádný zázrak to není. Glider, jo, která je tady motorka, tak máme už, myslím si, že hodně, takže tohle to upřímně asi nebude nic, ale je to krásný, je to pěkný. Wrap, takový zase basic, líbí se mi tady ten, to stvoření, nevím co to je. A backblink, který už je zajímavý, to už jo, tady máme nějakýho ďábla nebo co to je, jak se drží za meč, to je pěkný, to budu hodně používat, to je dost pěkný. Jeho druhý styl už vypadá líp, tu už si představuju, že bych to mohl hrát, jako asi představuju hrát se všema, ale tohle je prostě taky dobrý, než ten styl předtím. Potom tu je jeho meč, OK, taky pěkný, jednoručky, já mám spíš ty jednoručky, no, spíš rád. Jeho to emote, který,
Jasně, nějaký okurky přesekaný, jasně, potom tu máme Shrewblade Hope, která taky byla v Battle Passu, ale teď je to nějaký další styl. OK, ta z kapuci vypadá dobře. A taky skin, který je dobrý, hezký. Tady máme trailu, která tady jsou nějaký štětce, OK, to je taky dobrý. I když se mi to k tady té postavy vůbec nehodí. Nějaký shuriken, kde to je taky dobrý glider, a glider to znamená backbling. Takových nemáme moc ve Fortniteu, potom tu jsou její klumpáči, zase dvojručky. OK, not bad, not bad. Potom tu je Wrap, který taky, ten je, myslím si, že zatím nejlepší. Její druhý styl, kde to vůbec není poznat, že to je ona, ale je to dobrý styl. Jako musím říct, že tady ty styly jsou zatím jako hodně nejlepší. Styl na krumpáčiska, ty jsou hezčí. Styl na backbling taky hezčí, takový více barevnej. Potom tu máme Diego, to asi nejví. Ne. Diego. Já vůbec nevím, jak se to vyslovuje, ale máme tu nějakého týpka, který má zajímavý masky tady a i tady na tváři má masku nějakou. Jeho glider, který se bojím, aby nebyl moc vidět, nějaký, aby nebyl moc velký. Ale zase koncept toho glideru je za mě perfektní. Jeho tady to na záda. Upřímně tady ten backbling je pěkný, ale není zas tak pěkný, abych jakoby furt používal, za mě takový střed. Potom tu máme jeho další styl, kde má takovýhle brnění a ty lebky už má pryč. Jeho tady emote, kde jasně to je zase traverzal, podle mě. Jako nevidím, že by tady psali, že to je traverzal, doufám, že to bude traverzal. Wrap, který je v pohodě, líbí se mi. Takovýhle pikek Pekexio, kámo, ty kráso, nekecej, to jsou dobrý Pekexi, to musím uznat, že jo. Druhý styl na tuhle masku ve zlatým, pěkně, je to pěkný. A jeho trailer taky s maskama, to byl asi nějaký mistr masek, nebo něco takového, nevím. A potom tu máme ten nejlepší skin z tohle Battle Passu, což je Baymax. Pokud jste neviděli pohádku Velká šestka, tak doporučuju. Já ji viděl už xkrát a je to pěkná pohádka. Zajímalo by mě, jestli někdy přidají i toho kluka, teď nevím, jak se jmenoval, Hero nebo něco takového, teď si nespomínám. Nebo i tu zbylou partu, ale každopádně Baymax, yes. Tady máme jeho křídla, kde ho ten kluk ovládal, myslím si, že tady si dal kolena na tohle, tady ruce, ovládal si ho. Jo, to tam všechno bylo vidět, je to dobrá pohádka. Já si tam takovýhle trysky tam taky měl a tady Yes, balalala, to byl pozdrav takovej jejich tohodle robota, tak to vždycky dělal, on neuměl dělat to, jak vždycky děláte, ale uměl jenom balalala. Balalala. Jako jsem rád, že to přidali toho Baymaxe, je to můj tak nějak nejvíc oblíbená postava z té pohádky. Potom tu je jeho druhý styl, ten už budu hrát míň, protože v tom samolejském se mi vůbec nelíbí. Ten předešlej, jak byl v tom normálním svým brněním, tak to bylo lepší, to bylo hezký. Potom tu máme tohle Megabota, pokud jste to neviděli, tak tohle Megabota používal ten malý kluk a vyhrával s ním zápasy a jo, dostal za to pěkný peníze. Potom tu je jeho Pikixa z takových těch mini robotů, kde byste spojili tady ty dva uši nebo co to je, tak z toho máte mini podobu tady toho. Je to tak poskládání z těch mini fakt mikrobotů, ano. Proti tomuhle taky vlastně na konci filmu nebo v druhý půlce filmu bojovali. A potom ten kluk to vymyslel a stejně to používal úplně nikdo jiný. Co vám někdo jste to neviděl, tak to puste. Doporučuju. Potom tu máme poslední skin a to je The Night Rose, nějaká dáma, která má zajímavý tekadla. Je zajímavá hodně, tady to máme. Nějakej tanec. OK, tady v rap celý bílej, OK. Není to špatný. Já si to asi někdo ovládá, že tu má tolik jakoby referencí na loutky. Potom druhý styl, který myslím si, že se mi zase líbí víc. Jako není to zase tak enormní, ale líbí se mi asi víc. Její krumpáč je takový vějíře, krásný. Druhý styl na toto, nevím co to je, jestli voodoo panenka nebo něco takového. No a její glider, který je v pohodě. Spíš se hodí do takového halloweenského stylu, ale je v pohodě. Tak, potom tu máme bonus rewardy, kde máme takovýhle meč, nebo spíš takovýhle styl na tohle týpka, já už nevím jméno.
Potom druhý styl na tu kápy, tak něco takovýhle. OK, je to dobrý, ale já asi vím o lepších tady v Battle Passu. OK, tak toto je hodně pěkný ta kočka, taková zlatá, krásná, hodně pěkný. Styl na vějíře, tady další styl na to monstrum s mečem, OK, to je normální Tarzan, tyjo. OK, vrep. Poš, další styl na Hope, pokud se nemýlím, no a co se asi nemýlím, já nevím, co to melu. Není mi úplně dvakrát nejlíp, takže dnešní video omluvte, protože si necítím úplně ve svý kůži, což při natáčení videí je malinko problém, ale věřte mi, snažím se do toho dát plnou svoji energii, všechnu svoji energii, snažím se. Další styl teda na touhle Racer Kendo, který je zelený. Další styl na tady ten hlovínský glider. Styl na ty rukavice bombový. Další styl na tuhle divno týpku. OK, takový bílej, s tím budete asi hodně vidět. Emote, jak asi tady kreslí, prostě bomba asi. Tady je tady strašně hodně stylu bonus, tyjo. Další styl na tu Rose Knight. Ten je taky dobrý. Další styl na ten glider s motorkou, zase takový zelený. Pickaxe, taky krásný. No a další styl se nám odemklo až 18. prosince, což je za 17 dní, pokud tohleto video natáčím. Pokud tohleto video vidíte, tak za 16 asi teda, doufám. No a poslední tu máme ty kráso Godzilla. No tak to jsem zvědavej, ty, jak to bude vypadat při hraní. Už to vidím, jak mi prostě týpek dá one pump a bude si dělat gridy s Godzillou. Je to hodně srandovní, ale hodně mě to dokáže i naštvat, takže jsem opravdu zvědavej, ale je to zajímavý přídavek. No jo, takže to bylo všechno z Battle Passu, tady máme nějaký questy, to se nebudu vůbec zabývat tím, protože to splním během hry. Koukám, že textury nebo zobrazení XPčka máme jiný. Já si každopádně tady dám tohle kočičáka, aby jsme vstoupili na úvod do této sezóny. No a jdeme se pustit do hry. Jinak ještě jedna taková informace, V-Bucksy stojí teď, nebo spíš Battle Pass stojí 1000 místo 950. Rovnou tu máme novou zbraň, mám pocit, že žádná stará zbraň tady nebude. To jsou zajímavý zbraně. A nějaká brokovnice nebo co to je, abych to rád vyzkoušel, jak to střílí, jo, ale nějaká nová bedna, nějaký nový, máme nějaký Firebun, co to je? Jo, to je něco jakoby, já nevím, jak to vysvětlil, ale když to získáte, tak získáte nějaký jakoby schopnosti, jako nějaký augmenty, jak byly v chapter 40, teď já už nevím, a v tom mám strašný bordel. Takže teď jsem dostal vlastně na rychlejší přebíjení. Ok, tohle střílí. Ok. Pozor, vydrž chvilinku, tohle se mi začíná líbit, takovýhle zbraně. Teda bych řekl pravdu, tak ta brokovnice je nic moc. Jo, a sprintování koukám, že je taky jiný. Úplně jiný pohyb tu máme. Co jsem koukal, tak tu mají být i nějaký jiný ty techniky. Tady koukám, že se to dobře fatilo, já už tady vidím, že tady chcípnu. OK, jako dostal dobrou čočku, nebudu kecat. Tady máme Kyřika jako NPCčko, ten prodává tady nějakou zbraň. Show item něco, Big Shieldy, jasně, mám momentálně jsem na mizině s goldama, takže bohužel. A taky se mi zdá, že ta mapa je více oddálená, že vidíte jako fakt hodně do vzdálených míst, ale to se mi samozřejmě může jenom zdát, nevím, jestli to je pravda. Chtělo by to nějakou lepší zbraň, třeba nějakou sniperku, jestli tu někde je. Nebo nějaký movement, jestli tu někde je, protože zatím jsem narazil přesně na nic, co se týče nějakého movementu pořádného. Ale tady máme nějaký poselství, prostě tady jsou nějaký šípy, meče, všechno, prostě to jsou bedny, OK. Surgefire SMG. Takže z začátku to střílí pomalu a pak se to rozjede. No jasně, dobrá tedy, takže teď vůbec nevím, kam mám mít upřímně. Co je tohleto, to je ten blob, ne? Ahoj blobe, já ho mám. A co si můžu dělat? On mě asi bude healovat, ne? Jo, on mě bude healovat, dobrý, no tak tebe, kamaráde, nepotřebuju momentálně. Jelikož healu mám dost a nepotřebuju teď nějakýho parťáka. To je další blobíček, by mě zajímalo, jestli budou i nějaký jiný blobíčkové. Tohle, co to meleš, ty vole? Ale zatím to vypadá, že ne. To je strašně tajemný místo, ty kráso, tady prostě jsem uprostřed nějakých fialových lesů. A nikde nikdo, prostě nějaký vodopád, tamhle nějaký městečko jako zatím. Ne, ty kráso, já se tady koukám po okolí a
tady padám jak hruška. VTF, tady něco moje máme. Tím asi nemůžu nic upřímně dělat. Tamhle máme nějaký portál, tak se tam zkusím jít podívat, co to tam je. Dobrý den, koukám, že tady je Taita, ta prodává tohleto. Pak nějaký Kendo, Pendo, nevím. Ten prodává tady tu modrou, ale já nemám goldy. Můžu jít do portálu? Ne, vypadá to, že do portálu nemůžu jít, to je škoda. Hele, tamhle na mapě něco je, takže se tam zkusíme podívat schválně, co to tam krásně máme, jestli tam budou nějaký looty nebo ne. WTF, dobrý den. Můžu ho zabít, tak schválně zkusíme ho zabít. Dobrý den, nech mě bejt. Hází po mě nějaký smrtelný nějaký... WTF, nech mě bejt, kámo. Omlouvám se ti, srdečně moc. Ty vole, ten mi naložil pěknou. Já už jsem krklej, ty vole. Kde je? Týpek se normálně vypařil. A to jsem ho nezabil, jo, ještě mám pocit. Ale máme máme mýtickou tady tu shotgunu, OK. Tady projíždíme nějakýma bažinama, nebo co to je? Voto. Ahoj, dobrý den. Jak se máme? Ahoj. Můžu do tebe? Nemůžu nic. Doufám, že nesežereš, ty vole. Týpek je jako tady stráží, jo, nebo co je Experts Wanted? Nevím, upřímně, ale zkusíme jít nahoru. Oh, hele, bedna. Tady máme, jasně, takže když budu plavat, tak mi to bude dávat healy i shieldy. A to bude dávat i mým to teammateům, kdybych nějaký teda měl. Reveal nearby sprites, ukáž. No mé, tohle není Fortnite, to nějaký, ty vole, já nevím. A tady se nám něco ukázalo, hele. Je to jsou ty blobíci, hele. Pojď sem prostě, to je jak slepice, kámo. A tenhle ten dělá co, ten Vortex of Air, co to je? Aha, vo mě takhle bude, jasný, to funguje jakoby takový launchpad nebo něco takového. A můžu dokonce i víckrát. OK, nice, to je dost dobrý, takže tu máme někoho, kdo tu healuje potom, že vás to vyzvedává dopředu, nebo spíš nahoru. Takže to vám prostě, nebo tohle vám prostě ukáže nejbližší ty blobíky, ale vy je dokážete najít i tamhle. Prostě mě zajímalo, jestli se dají zabít. Pojď sem, kamaráde. No nedaj se zabít, jsou prostě nesmrtelný, jo. No nic, kámo, tak čus, já vyrážím, protože jsem dozvaný, drž se. Tady je tolik nových přídavků, tolik změn, tyjo. A mě by zajímalo, jak vypadá výherní umbrella, protože jsem to ještě nikde neviděl. Ale oni nemají zónu, takže já se tady na ně zákeřně počkám. Tyjo, co to po sobě hází, ty vole, jaký siluety nějaký, ty vole. Ale on vyhrál tamhle ten, co je někde tamhle. On není v zóně, takže musí jít do zóny, což znamená, že bych ho tady mohl vyhodit. Bohužel nedá se nic dělat. Tak nějak mapu jsme si prošli a nějaký ty novinky zajímavý tam jsou. Na první věnci musíte se počkat, protože jak vidíte, prostě tady hrajou týpci, který to potí 24/7 a na to já nemám čas. Já to potřebuji rychle sestříhat a vydat. Tak bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi za jeho neskutečnou podporu. Takže mi tu dejte like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. No a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím čus.